Takže čau, je to Edward Ingris a já vás vítám u dalšího Let's Play z toho a je to šestý díl z toho Euro Truck Simulator 2 a jak jste byli šipro, takže už jsme na šestým díl z toho šestý úrovni, takže už jsme na šestým dílem teď, šestá epizoda, to vám to skoro uteklo, takže je dneska jaro. No, jaro, jako už to bylo dávno, když jsme točili už minulým dílem, to je jasný. Omlouvám se. OK. Takže už jsme na šestém díle, na šestém levelu a něco jsme trošku vylepšovali. Vylepšovali jsme tenhle ten motor, jsme sem tam vylepšovali. A možná to mělo být trošku lepší. Až to děláme na 8 level, tak možná se nám to něco odemkne. A když tak si budeme ještě dolepšovat ten taháč a tady ty věci a prostě něco, no. Prostě záte to, protože bude to dobrý a tak něco, OK. My jsme tady zase spali, minulý díl jsme taky stál, někdy mohli před minulým jsme tam zase spali a minulým jsme taky zase spali. To je jasný, jo, taková to přespávačka, jak je to. Počkej, já se podívám, jestli máme rozsvíceno asi. Jo, mám rozsvíceno, dobrý. Tak jo. Takže si podívám. A jdeme si podívat tu zakázku, jak už je to teď do dispozici teda. OK. S Stuttgartem jsme jeli. Moc krátký, kámo. Moc krátký teda. Nebo já bych jel třeba tady. Nebo pojedem tady. Nebo jenom tohle. Hele, máme jakoby navíc jenom to. Takže já bych takhle nevychyl to takhle jet. Fakestou. Možná jsme v Anglii nebyli, takže nevím, jaký náklad to... Oh, takže náklady bychom vzali. A nebo já bych dal tenhle. No, kámo, ale tohle bych dal. To je výborný, ty vole, za tohle. No, lidi, takže tohle to dáme, protože... Strašně se mi to líbí jet podle toho. Ale... nevím. Je to moc krátký teda. No, nechtěl by to krátkou jízdu, chtěl by to asi dlouhou. Tak pojedeme do Stuttgart. To bude dobrý asi. Nebo pojedeme do Štětina. No, to bychom dali. To bychom dali jízdu. Tak jo. Tak to bude dobrý. Tak si dáme jízdu Štětín, protože je to dobrý, takže víte co, OK. Ale nemuseli jsme dát přednost. No co, kdyby tam byla značka, kdyby to mohli jsme dát přednost. OK, dobrý. Červená pořád, no jasný, jo dobrý. Máme dobrý motor teda, perfektní teda. Pořád kašlu a víte co? Nikdo. Dobrý. Dobrý, tak odbočíme. No, tak jsme zastavili čas, ale to nevadí. Tak. Enter. Pitka zakázek. Tohle bereme. Tak. Tady náklad, tak si to tady krásně naložíme.
No, bude mi to takhle naloženo, to stát jedno. Dobrý. Naloženo a jedem. Jedem. Počkej, kolik máme čas? 27 hodin. A mám na to 20 hodin. No tak to jsme mohli stihnout perfektně. Kdyby jsme to stihli, tak je to výborný teda. A toto nám dají asi 400 tisíc. Dobrý. Počkáme, až pojede ten takovou škodovku moderní Octavia, dobrý. A asi vyrazíme, když ten pojede to. Jinak já nechci tady potkávat, který jsou ty policajti a tak. Já bych třeba asi zacouval a jel na jinou cestu, protože... No ty vole, tak jako... Takhle by zablokovali cestu ty policajti a ty sražky teda. No, radši to jasný, chápu. Ej. Měl jsme dát přes toho červenýho, ale nesmí zastavit moc. Tady 50 a tady nevím, možná se asi tady měří. Jo, stovka. Ale oni mají jenom auta, my máme 80. No a se nebudu přijít, on je strašně rychlej a tak. On je rychlej, jak svině, než my. Protože my taháme ten náklad, to je takový těžký a to něco. Co? Já si... Tam byla měření, ne? Oči. Tak zastav. Bože, tady bude policie. Tak to zpomalíme ještě, protože tady je policie asi. Já už to vidím, bože, tam bude policie. Kámo. Nedělej si srandu. Nech mi ho projet. Já si prdel, tady policie, oh shit. Lidi, takhle to neskočítejte rychle, protože dostáváte hned pokutu a hotovo. Tak nevím, tak 20 tisíc dostáváte a to. A proto mám 9, nebo taky mám proto 9 milionů 3 tisíce korun. No. Je to lidi 6. díl, blížíme se jako 10. díl a o to má se na 20. No lidi, tak to bude tak jakoby novější a ono to tak jako jde do léta možná. No to uvidíme. Zas ta policie jede pomalu, to je plný kokoti teda nebo co? Možná se odpočí. Možná bude odpočit. Ajaj. Zpořádal. Co, že on se zpomalil? Ne, už mám policajta už. Budeme tady. Tak to pořádně zrychlíme. No ale a tady chvíli už projíždíme toho Amsterdamu. Uprtení na ty zatáčky, musíme brzdit teda malinku teď. Oh shit, tady 50, tady 50, kámo. Tady 50. Nemuseli jít tak rychle. Audi. Co zas? Jo, jasně, tady už jedu 60, no tak to je paněný. Jo, 100 milionů, kurva. Kolik by takhle tolik to...
tak tolik peněz je co přišli. A generuje 40 asi. Až ten půlce jary, proč to jede tak jako spavne se. Dobrý, už se teď zrychlí. Nevím, proč jede tady mimo města a jede někde tady to, ale... Takový policajti, ty vole. A my máme mu všechny peníze a o toho. Tak. Pojďme tady na tom nalevo. Udržet si. Tak už se zrychlíme na to stovku, to je jak něco teda. Jinak mi ty policajti strašně nezajímají, protože mě dají pokutu a víte co, budu v hajzu, když nebudu mít peníze. No na peníze na účtu mě přišli, když jako nevím, kdy to přišlo. No nevím, jaký díl by to asi přišlo, když jsem vám to ukazoval, kdy to přišlo na peníze na účty a tak. Nezastavujem, o ne, ale tady nebudeme odbočovat, jedeme rovně. Pořád rovenu teda, jedeme. To je kamo jak něco teda. No, zrychlil se, to je jedno. Kámo jako rychle teda. Ale není dobrá věc za to 140. Protože jsou tady zatáčky jak se děje teda. Jinak to v Minecraftu se to začne udělat jako jaro, tak tady víte věci. Máme tady kolegu toho kamionu, taky bychom to přejeli, no. No, byl takový 80 km, to je úplně jedno. Já vím, že jedu podle předpisu, ale jedu podle toho auta, nebo já nevím. Jedu podle předpisu toho rychlostu, ale... Jenom ty normální a tak. No, zatáčky tady moc dobrý, ale hlavně bychom se asi nezrazili někde a nevodřeli a nepodíči. No, nepotěli třeba tu sklo a tak. Tam je už upgradeovaný ty co. Jako je to úplně zajímavý, když je to úplně zajímavý, když tam na Německu je tam update v tom dálnici vylepšený a taky silnice, no ale silnice moc není update, ale update byl v tom Německu nějaký ty dálnice a víte co, až to projedeme, tak najednou tam budou ty upgradeovaný ty dálnice. A je to velice hustý, protože si člověk jakoby užívá krásný upgradeů, jako když je jako rekonstruovaný a tak. No ty vole, jste se bláznili. Ej, ty vole, vy jste se fakt bláznili, ty vole. Vy jste se bláznili. No, 6% to je jasný, to je jasný, to nebudeme asi o co probovat. 6% ta háču, no kámo.
Počkej, tady bude hoření? No, ty vole, ale opravdu, pokud jo, tak ale myslím, že pokud je nedostal. OK, tady byl možná upgrade. Tady je upgrade. Na tom mostě. Tady bylo upgrade. No, upgrade to bylo. Nevím, kdy to bylo. V tom... Obávám se. Dobrý. Ne, bacha, ty vole. Ne. Nezatáčíme do toho. Kámo, nevím, proč jedeme klidečku, ale vládě, musíme klídek jeli. Kámo, doufám, že jedeme asi přes ty město. No, ale vládě, my jsme nejeli. Možná jsme tady jeli tady, nebo jak? Nevím, jestli jsme jeli minut. No, ty vole, jedeme přes město, tak tu kámo, děláš si srandu. Jedeme 132 a to je jak něco. Ty vole, jsme tady město. A teď budem brzdit, Ak. No. Fuck. Idioti pokuty. Jsem nemusel kámo brzdit. A nedávat si přednost. A já nemám už asi na to cenu. No. A se tady budou pomalý a tak. Tak. No, moc to jako nevidíme, tak to musíme nacouvat. Ještě trošku tak. Dobrý. Tak aby jsme viděli se zem a tak. Dobrý. Ale jsme v Německu, teď jsme už dávno přijeli na tom hranici. No tak jo, no, jsme přijeli. Jo. Oh, sorry, jsem to posral, kámo. O, oh, tady vadí, měl jsem na přednost. A najednou jsem jel takto. Tak to kámo jde teda. No, to je jedno. Jo, tady je hlavní co něco tady upgrade, ale moc není teda. No, hlavně já by... Ale mě bysme dali bacha teda. Nikdo nejede stejně, proč by tam někdo jel. OK. 500 km, to je taková skoro dálka, tak. Takový ty věci. To bude takový dlouhý video, když to bude jezdit dálkovým kamionem a co. No ty vole, jak jsme přijeli, tak teď už tady nejsou ani ty srážky a tak. Tak to je úplně no. Jinak děkuji, že mi tady krásně komentujete a taky krásně lajkujete a taky dáte mi Instagram, ale teď jsme dosáhli k 30. Takže strašně moc vám děkuju, protože dáte tam 30 a to je, jako víte co. Jinak jako, až budete mít, jinak pokud chcete mi dát follow, tak máte, no jako jete mi to jedno, ale hlavně ať máte popisku videa. To je ten Instagram, tam si můžete mi dát follow a fotky budou brzy asi, no. Ty fotky asi bohužel nepřišel, co jsem vám to říkal, asi domluvil. Protože nevěděl jsem, jak to udělat, ale to je jasný.
121, no ty vole, tak jsme to úplně rozjeli přes tu kopci a tak. Ale budeme odbočovat na té dálnice teď. Tak jedeme na nájezd. Mohli jsme si tolik nemohli brzdit, ale to je jedno. Čekáme na to autobuse. Jasně. Budeme tady na středním asi. Máme udržet prostřed tady. Je jasný. OK. Jedeme rychle, ale musíme jít slušně. Všichni jedou slušně, takže... Ale všichni jedou podle předpisy a my taky všichni jedeme podle předpisy. Hlavně abych užíval ten rychle, takže bohužel bych tu rychlosti moc asi, jakou pole připisu na toho rychlost, na tom, to bych to asi neudržel teda. O někde nahoru, to by mi dal pokutu policie asi. Možná beru asi úplně vlevo. Až budeme tam nalevo. Tak, dobrý. Pokud se to něco toho, tak když tak budeme tady na středním. Ale jako taky se nabývá, když budeme taky nalevo, tak. OK. 120. No, nebudu nám to říkat a tak, ale já už to nebudu ani říkat, co mám mluvit, že to říkám blbě. No, že to říkám pořád, ale. Možná to mám hlas jen tak, no tak. Ty vole, 140, kámo. 140. No ty vole lidi, jedeme rychle. Kámo, to si děláš prdel. Jedeme 147. Kámo, ty vole, jedeme rychle. Ty vole, kámo, 145. To si děláš... Ty vole, kámo. Oh, si děláš prdel, jsme jeli. 143, děláš si srandu. Hele, náš rekord je 147. To je úplně jako blíbovka, protože... Ty vole, kámo. Ale teď asi už klesáme tu rychlost teda. Kámo, no lidi, viděli jste to? Takhle hned z kopce jsme jeli na to a najednou jsme... A najednou jsme přesáhli 140 km. Hodině, ty vole. No kámo, takhle jsem to úplně neviděl, je to takhle rychle, ty vole. A když jdeme 180 km, tak... Bude to výborné a tak. Nikdy nejedeme na 200 km, protože nemáme ani na co, abychom se mohli od na motorem a tak. No to jede kvůli tomu 140, kvůli tomu, že máme dobrý motor, kámo. Takový dobrý motor máme lidi, fakt. Fakt máme dobrý motor. Oh, hej, už tady vyměření. Ani pokuty nedal. Oh, kámo, jak pan, lidi. Ty vole, já jsem pan. Kdo je ten pan? Nedal ani pokutu. No ty vole, kámo, tady měl měření, jo. Oh shit, ani pokutu nám nedal. Tak buďte rád, jako. A máme jako velice štěstí, že už ani pokuty nedostaneme. No, dostali jsme už třikrát, nebo čtyřikrát asi. Čtyřikrát pokuty, no tak nevím, co na to řeknou, až to dojede. Ale my se skoro blížíme stejně. Ale jedeme 120, no to je jasný.
A pojedeme za chvilku hrát to 140. Až běreme z toho kopce, tak možná tam bude 140. Uvidíte. Uvidíte lidi za chvíličku, nevím. Ale možná si uvidíte, až se toto dojede na to 140. Pokud jde, tak je to škoda, ale hlavně aby to jelo tak rychle. No, ale hele, už se to mám jako teď posouvat s těmi rychlostníma. Já mi oni mají maximálně 120, ale jedou rychlostí podle toho 80, ale to je úplně jedno. Většině 70. Ale blížíme se k tomu 40, 140 a je to dobrý. Lidi. Potom ještě jedeme na... Ty vole, skoro jsme jeli na podpady 150 km hodině. To jste to viděli. Asi jste moc neviděli. No, tak jak je něco. Ty vole. Lidi. Tak, takový věc je to rychle. Jo, jenom se skoro pomalinku blížíme, teda. Nezbývá se srazit. Pokud bychom se srazili, tak je to... tak to není dobrý. Se mi líbí, jak má dálnice takovou mega rovinu a tady ty věci, protože proto jedeme 146, no ty vole, 136 km hodině. Ty vole, 136 km hodině, 135 teda. Lidi, takový zajímavý den. Jedna 136 km. No, a je to. Blížíme se k tomu 140 km hodině. Počkej, už budu odoučovat. Já si sradu, budeme se odbočovat. Možná zpomalíme. Počkej, tady jdeme 40. Nebyl dělat, nedělej si srandu. Ne, stovka. Pořád je to rychlíme ještě. Tak. Urychlíme to, no. Dobrý, ještě jedeme rychle. Jedeme 120 teď. Ty vole, takový dobrý rychlost, takhle 120 je. Tak. Dobrý, pořád je to zrychlíme. No já bych měl modro... Hlavně by tam modrý auto nenaboural do mě, kdyby to dal dovolit, tak to za to může, abych za to ale pokutu ty vole dostal. A budu byl teda srany jak něco. Okay. Zase budeme odbočovat. No nevím, jestli budeme odbočovat to, tak musíme tady napravo. Nevím, jestli tady ještě 140, když tady je 40, tak bychom jeli třeba 80. No, bod 60 km, to bude hezky hustý teda. OK, 120 km, 124 km hodině, takhle z výjezde. No, a najezdem takhle zpátky na dálnice, na dálnice, tak. Ale 2 hodiny jsme tam, za chvíličku tam jsme, je to úplně rychlost. Tak, dobrý. Žádný kraveny. Tak.
čili to 30 minut, to je skoro pomalý asi, nevím, jestli to pomalý. To točí půl hodiny, to je jasný, ok. Já bych radši zpomalil, já nevím. Ne, zpomalil jsem se, projíždět toho kamionu. No počkej, tady to je, co to? Ty vole, kámo. Tak 90. 90, my jsme nedali. Ej, kurva. Spomal, ty vole. Ty vole, kámo. Já vím, že tady 80, ale zbytej, že toto špatně zatáčí. Kolik máme? Ty vole, 3% za toho nákladu. No tak to ne, ty vole. Tak to ne. A máme 9% toho. No, to se trošku upravit. Protože se na to paliko zhoršuje a jinak to nebude dobrý, jo? Sabotura debata. To je příjemný, je to teď jsme dálnice, no. Takhle jít rychleji a... O, měření. Tady si to měří. Fakt tady. No, hlavně nechci, aby jsme dostali pokutu, když... Hlavně, že jsme jeli moc rychle. No, tohle mobil určitě dostal pokutu, když je do toho. Máme tady... Zónu a takové věci. Dobrý. Ale stovka. Jedeme dolů, kámo. 115 km hodina, no, jasně. Ale 40 km, ale jeli, kde tam budeme, ty vole, na hranic, ale za chvilku tam budeme. Možná jsme projeli, nebo jak. No, ty vole, mě tady zapokojí cestu. Nebo ne, musíme tady bejt. No, jasný. A ne, koliko, ahoj. Čau. Dobrý. Jo, už tady hranice, už to vidím. Budeme v tom Polsku. Počkat, bože, aby jsme už šli vyspát, už máme skopolí to. No, tak se jdeme ještě vyspát nejprve, aby jsme se nešli z toho. Protože už za chvilku budeme unavený a to nikdo nechce, tak. Vyber motor a odpočíváme. Co zas? Jo, zpátku. Spodíváme. Jo, aha, hodně tady nějaký. Strhávali to a máme... A někdo nám asi... To? Asi nám posledal peníze na účtu. Hele, kámo, zajímavý. Ty vole, kámo. No ale co bylo, no ty vole. A máme kdyby, máme 500 tisíc. Takže jsme, máme zpětén. Milionů, no tady ty věci, ok. Už pokračujeme jízdu, teď jsme v hranicím. Ok, takže teď jsme spali v hranicích. A teď už se pomalinku blížíme k tomu toto Štětína, je to tak jako skoro kousek od toho, no, od toho hranice a tak. Tak a tady máme starý verzi ty dálnice.
Jo, už tady nedělá nic, už se blížíme. Jo, tady se nám to... Tady nám asi... No, od dálnice nám asi bere to rovnou do města. Kámo. Prýlo. Co, jak to? Ty vole, já najednou začal spovalit a nám hore pokutu. Tady další policie, jasně. Jasně, to plně nezajímá, vy tady dáváte pokutu, když nám zpomalím a... A vy najednou tak jako nevěříte. Štědíle, takže teď si odpočíme do toho. Ne! Kámo, co děláš? Takový debil tady vjede a srazí to. Ach jo. Co to je tohle za ten her, ty vole? Takhle srazí tát, co? To jsou věci, dá. Ne, na klanu ne, na klanu se nesrazíme, jo? Prostě klídečku a... Víte co? Co to je za fíli, ty vole? Takhle srazí do toho a co? Tak. OK, skočíme se do toho místu, kam je, do toho, aby jsme se tady takhle to... No, ale to bylo správný takhle. Ne, ty vole. Ak. No, neudělali jsme správně, protože jsme to velice pofákali a tak. Takže znova. Tak jsme to trošku jakoby posrali asi. Ježíš, proč to taky správný? Tak... Už to je za chvíličku. Ne, co děláš? To nemusí být tak křivý, musí to být takhle. Ne, uděláme to takhle. Teď? Už to věde. Dobře. Už to vidím, ale teď už moc ne, když to takhle to odběreme. No. Jo. Dobrý, stůj, dobrý, tak jo. Co nám to řekne? Tak, když se otočíme, vynikající, dobrý, furt vynikající a tohle se přehal, kámo. Ale jsme 7 lidem, no 7 level, no ty jo, kámo. Takových věcí, no. Jsme dojeli a tak. Výborně.
Dobrý, použijeme to. Tohle, abychom se mohli třeba získat a tejci. Peníze nám nepřidal, já srandu. Neposledná na účtě. To je jedno, na něm jsme to dostali. Tohle. OK, takže vypadá to, že se tohle to video je to úplně všechno, takže doufám, že se na tohle to video líbilo a užili. V tom šestým díle Euro Truck Simulator 2, tak si dejte like. Pokud chcete informovat o rozběrech, tak dejte subscribe a dejte mi follow na Instagram, to bude v popisu videa. A uvidíme se u dalších videí. Tak si mějte a